Takže já bych chtěl všechny pozdravit a poděkovat hlavně těm, kteří dodržují to, co dodržovat mají, a hlavně teda těm, kteří nám pomáhají. Samozřejmě nejen švadlenám, ale především jim, ale také těm, kteří nám pomáhají jakýmkoliv způsobem zvládat tuto situaci. Já si myslím, že v Dubňanech si zatím vedeme dobře. Samozřejmě ti občané, kteří by měli nějaké problémy, které nejsou schopni sami vyřešit, se na nás mohou obrátit. Telefonní čísla, veškeré informace jsou na informačních kanálech města a já jsem velmi rád, že je občané si na ně zvykli a že je sledují. Takže chtěl bych jenom říct, že teď v pátek vlastně proběhne takový velký rozvoz, myslím si, rozvoz obličových roušek. Předpokládám, že v tom takto masivní bude možná poslední, ale potom se samozřejmě ti občané, tak na které by se nedostalo, mohou obrátit jak na městský úřad, tak na další místa, kde ty roušky budou k dispozici. Podařilo se nám jich nakoupit zhruba 8 až 10 tisíc, teďka ještě nějaké dodávky čekáme a tisícové počty nám našili taky dobrovolné švadleny. Takže myslím si, že po této stránce jsme v celku dobře nebo dostatečně vybavení. Chtěl bych jenom vzkázat lidem, že to, jak to bude vypadat dál, záleží především na nás, na všech. To znamená na té naše disciplinovanosti, na tom, aby opravdu nedocházelo k tomu zhlukování, aby se nosili roušky, a já si myslím, že tou zodpovědností a trpělivostí se to překoná. Přeji nám všem hodně štěstí a zdraví a příjemný víkend, který nás čeká teď.